Mezistátní vlak Euronight číslo 477 Metropol ve směru Kúty, Bratislava hlavná stanica, Nové zámky, Štúrovo, Vác a Budapest Keleti Pályaudvar. Pravidelný odjezd ve 4 hodiny 59 minut bude přistaven ke třetímu nástupišti. The international Euronight train 477 to Kuty, Bratislava hlavná stanica, Nové zámky, Štúrovo, Vác and Budapest Keleti Pályaudvar. Scheduled departure at 4:59 a.m. will arrive platform 3. Přestupujte na třetí nástupiště do mezistátního vlaku Euronight číslo 477 Metropol směr Budapest Keleti Pályaudvar. Mezistátní vlak Euronight číslo 477 Metropol ve směru Kúty, Bratislava hlavná stanica, Nové zámky, Štúrovo, Vác a Budapest Keleti Pályaudvar. Pravidelný odjezd ve 4 hodiny 59 minut bude přistaven ke třetímu nástupišti. The international Euronight train 477 to Kuty, Bratislava hlavná stanica, Nové zámky, Štúrovo, Vác and Budapest Keleti Pályaudvar. Scheduled departure at 4:59 a.m. is now arriving platform 3. Přestupujte na třetí nástupiště do mezistátního vlaku Euronight číslo 477 Metropol směr Budapest Keleti Pályaudvar. Na třetím nástupiště nastupujte do mezistátního vlaku Euronight číslo 477 Metropol ve směru Kúty, Bratislava hlavná stanica, Nové zámky, Štúrovo, Vác a Budapest Keleti Pályaudvar. Pravidelný odjezd ve 4 hodiny 59 minut. The international Euronight train 477 to Kuty, Bratislava hlavná stanica, Nové zámky, Štúrovo, Vác and Budapest Keleti Pályaudvar. Scheduled departure at 4:59 a.m. Now waiting platform 3. Přestupujte na třetí nástupiště do mezistátního vlaku Euronight číslo 477 Metropol směr Budapest Keleti Pályaudvar. Přestupujte na třetí nástupiště do mezistátního vlaku Euronight číslo 477 Metropol směr Budapest Keleti Pályaudvar. Přestupujte na třetí nástupiště do mezistátního vlaku Euronight číslo 477 Metropol směr Budapest Keleti Pályaudvar. Žádáme cestující, aby urychleně přestoupili na třetí nástupiště do mezistátního vlaku Euronight číslo 477 Metropol směr Budapest Keleti Pályaudvar. Vlak je připraven k odjezdu. Žádáme cestující, aby urychleně přestoupili na třetí nástupiště do mezistátního vlaku Euronight číslo 477 Metropol směr Budapest Keleti Pályaudvar. Vlak je připraven k odjezdu. Na třetím nástupiště ukončete nástup do mezistátního vlaku Euronight číslo 477 Metropol ve směru Kúty, Bratislava hlavná stanica, Nové zámky, Štúrovo, Vác a Budapest Keleti Pályaudvar. Pravidelný odjezd ve 4 hodiny 59 minut. Vlak je připraven k odjezdu. The international Euronight train 477 to Kuty, Bratislava hlavná stanica, Nové zámky, Štúrovo, Vác and Budapest Keleti Pályaudvar. Scheduled departure at 4:59 a.m. Now waiting. Platform 3. The train is ready for departure.